Dobrý den, já jsem se vydal tady za svým kamarádem a dlouholetým spolupracovníkem z naší party udělat takový kratičký interview, který si myslím, že je zasloužený, protože se Mirečkovi podařil opravdu si myslím husarský kousek. Takže ahoj Míro. Ahoj Aleši, ahoj. Takže já bych trošičku na začátku tohoto rozhovoru nastínil zhruba o co jde. Mirečkovi se podařil chytit krásný kapr, hodně přes 20 kg a tak nějak myslím si, že to je ryba, která se nechytá úplně každý den a na to, aby jsme došli k informacím, který bychom k této rybě chtěli říct, tak bych ještě předem tady Mirka vyspovídal k nějakým informacím, které se jaksi vztahují k jeho dlouholetému rybaření. Takže ty jsi, Mirku, v podstatě součástí našeho týmu Carp Service Václavík. Už seš u nás nějaký pátek, když mám být úplně upřímnej, tak si úplně nepamatuju, od kdy to trvá, protože 2006. V podstatě ty jsi byl vždycky takovým nějakým skalním příznivcem naší firmy a díky tomu ses v podstatě propracoval až do této pozice. Takže pro nás děláš materiály od vody, snažíš se testovat naše produkty a ty výsledky, které máš za sebou, si myslím, že jsou velice pěkný a ten poslední, ten je teda opravdu, to je luxusní věc. Co pro tebe, Mirku, znamená rybaření v tvém životě? Tak rybaření v mém životě, jako u spousty mých kamarádů a známých, je to prostě, je to životní, takový jakoby životní pouštění kapra, dávat ty rybě svobodu, je prostě životní filozofie. Myslím si, že spousta kamarádů to cítí taky tak. Je to cesta prostě, kterou se člověk dá, každý ať si šáhne do svého svědomí, každý tu rybu kdysi vzal domů, přines babičce, přines dědovi. A prostě v 99. roce přišel zlom, přišel nějaký zlom, impuls a od té doby jsem nevzal rybu, nevezmu rybu. Je to prostě takový životní styl. Je to životní styl, přesně. Spousta lidí ten fenomén, který dneska vlastně bych řekl, že u všech kaprařů nezbytnou součástí přístupu k tomu rybaření, tak to vzalo za svý. Já jsem taky začínal samozřejmě, takže jsem neznal tu možnost ani ten pocit tu rybu pustit. Kolik času věnuješ tomu rybaření ročně? Já nejsem zastánce 2hodinových nebo 3hodinových lovů. Já když vyrážím na ryby, tak jedu minimálně víkend, to znamená pátek až neděle. Je to takový hodně těžký, protože zrovna na ten víkend je u té vody neskutečné množství lidí, takový víkendáři, co přijedou karavanama, postaví si maringotky a tak dále, že je těžký najít v dnešní době místo, kde by se dalo slušně zachytat, být tam v klidu, pryč od lidí. Bohužel je to těžký. Rozumím tomu. Já když se tady rozhlídnu kolem nás, tak máš tady sice místo, které je relativně pěkný a klidný, nicméně je tady obrovský tlak těch rybářů. Ty se věnuješ teda té kaprařině poměrně dlouho. Říkáš, že máš spoustu zkušeností, nebo tak asi by to člověk očekával při tvých zkušenostech, které samozřejmě jsou jaksi projeveny i tvýma úvozkama. Myslíš si, že je ještě něco, co by ses
mohl učit, nebo se cítíš se dostatečně jaksi obeznámený se všema problematikama té kaprařiny? Když to řeknu takhle, tak ta kaprařina se rozvíjí se, neustále se rozvíjí. Nový věci, novinky na trzích, ať se člověk podívá v Praze v Letňanech na výstavě, kterou absolvujeme, je to prostě neskutečné množství nových věcí, ale některé ty věci pro mě osobně nepotřebný. Ještě se mám kam posunout. Svůj cíl, který jsem splnil po 15 letech zde na Svazové vodě, mám splněno. Pro mě je prostě absolutně zásadní životní ryba. Přál bych vám ji ulovit. Takže když už to teda nakous, tak bych se přesunul naším rozhovorem k tomu tvýmu parádnímu úlovku. Řekni nám něco. Chytil jsi na co? To by mě zajímalo strašně moc, protože samozřejmě testuješ naše produkty, motáš se čistě jenom kolem zboží naší firmy. Co bylo to tou top nástrahou bylo zde přírodní játra ve 20 mm, kterýma jsem i vnadil, i lovil. Začal jsem je teda chytat minulý rok, když to jako jsme testovali. Jasně. Bylo pár úspěchů, bylo pár kaprů, ale teď za těch 14 dní, posledních 14 dní, to prostě to byl rybářský sen. Když během dvou dnů jsem ulovil 17 kaprů, 17,2 kg, největší 18,10 šupináče. To je pěkný. A za další týden jsem se na to místo vrátil zpět. 2 dny jsem lovil na jiném úseku řeky, přestěhoval jsem se na jiný úsek, na to moje místo, protože jsem nevěřil tomu, že tam bude místo volný. Takže to jsi nechytal na jednom fleku? Ne. Tady ty ryby všechny jsou z jednoho místa. Ty jsou prostě z jednoho místa, z jednoho úseku, ale chtěl jsem vyzkoušet i jiný úsek řeky. Nelíbilo se mi tam z důvodu projíždějících, já tomu rozumím, sumcaři taky mají svoje období, čekají na to půl roku, než můžou vyjet. Člověk musí být tolerantní, ta tolerance by tam taky měla být. A za týden jsem se na toto místo vrátil opět, nabažen prostě 17 kapry, ulovenými 17 a 18 kg. Nádherný ryby. To se nestává. Týdnu, že jo? To se nestává, no a po příjezdu k vodě jsem po vybalení věcí jsem si zavezl pruty. První kapr za půl hodiny 12 kg 10. To jsem říkal, tak to je parádní rozjezd. Ryba přes 10 kg. Druhýho kapra jsem nevážil a pak to přišlo. Takže kolik? Takže kapr takzvaný řádkáč, 99 cm a 25,62 kg. To je nádherná. Prostě nádherná jikrnačka. Překrásná ryba. Protože tady všichni se znají a všichni znají ryby, které tady byly samozřejmě chycený. Máš informace, že by ten kapr už byl vytažený někdy v minulosti? Mám informace od mýho kamaráda Vládě Krpeše, který mi potvrdil, že tento kapr byl uloven naposledy před 3 lety s váhou 24,9. Možná, že by někdo, kdo by tohle video schlídl a měl nějaké informace, že tato ryba byla chycena někdy v minulosti, tak by nám mohl podat nějakou informaci, protože by nás to asi zajímalo. Další otázkou k mému potěšení by byl dotaz, tahle ryba asi by si zasloužila nějaký pojmenování. Nepřemýšlel jsi nad takovouhle věci? Stalo se okamžitě po vylovení, když jsem si tady tu maminku dal do člunu, tak hned mě prostě jsem zvedl oči k nebi a že jsem vlastně před 3 lety o svoji mámu přišel, takže kapr dostal jméno Jana. Takže Janička plave dál, držím vám palce. Janička tedy plave,
máš nějakou představu o tom, co bylo pro tebe nejdůležitějším faktorem toho, že jsi vlastně tohle úspěchu dosáhl? Tak v první řadě štěstí. Bez toho štěstí asi ohromná náhoda, že zrovna ta ryba byla v blízkosti montáže, že si zobla z těch návnat, který jsem jim tam hodil, ať to byly celý koule nebo napůlený, nic jiného nepoužívám. No tak určitě to není jenom o té náhodě, ono v takovéhle rybě se propracovat je potřeba tak nějaké zkušenosti a je potřeba něco samozřejmě umět. Myslíš, že by se ti chtělo prozradit, jaká je tvoje asi nejoblíbenější a v tomhle případě asi vůbec ta nějaká montáž nebo sestava, kterou používáš, kterou jsi použil i při tomhle tom? Určitě to není problém tady ukázat, jedná se o velice jednoduchou, nepoužívám žádné kombinované návazce. Podle mě důležitým faktorem je amnézie anebo olověná šňůra, tak minimálně metr. Z jaký materiál je tohle? To je amnézie vlastně, ale může se nahradit 50 mm vlascem, který je těžký. Na začátku 10gramová torpila, která mi vlastně celou tu sestavu ještě udrží u dna v tom říčním proudu. 170 gramů olovo plochého tvaru, klasická závěska, takzvaná uprková montáž, že vlastně je to volný po záseku nebo když ryba nasaje. Na klasický návazec potahovaná tuhá šňůrka, 5, 4, jak se vám prostě zdá, aby ten návazec fungoval tak, jak má fungovat. Takže stržený plastový obal, vlastně celá nástraha je zafixovaná jenom bročkem. Háček většinou 4, velikost 4-6. Preferuju ostrý, kvalitní háčky, to znamená japonská firma. Pro mě je to teď top číslo 1 Gamakatsu. No a nástraha, nesmím teda zapomenout na vlasové rovnátko. Naše firma nabízí od firmy Carve Zoom 2 velikosti. Takže to používáš taky? Používám taky. Prostě je to stočení háčků je důležitý do té kapří tlamy. A potom 20 mm boilies přírodní játra. A potom vidím nějakou potom halibuta. Halibuta se v tom proudu strašně rychle rozpadá. Navíc tam nechává určitou pachovou stopu. No, to si myslím, že sestava. To je dobrý. Klasický bezuzlový vázání. Nic těžkýho. Takže nevymýšlíš nic převratně složitýho, spíš vidím, že hledáš nějakou jednoduchost. A v podstatě já, když bych to okomentoval sám za sebe, tak to vidím velice podobně. Já se taky spíš přikláním k takovým těm věcem, které začínaly dřív. Přesně tak. Jednoduchosti a speciálně nějaký překombinovaný návazce já třeba úplně nepoužívám. Nemyslím si, že to je něco, co by bylo pro mě výhrou. Absolutně vynechávám, teď si to zmiňoval sám. Prostě v jednoduchosti, když to je funkční, nemá cenu nic vymýšlet, nic měnit. Takhle jak to je, funguje mi to na všech vodách, ať na stojatých, nebo tady na srdcové vodě. Prostě jsem s ním spokojený, návazec funguje tak, jak má, nemám co měnit. Tak já si myslím, že většinu věcí, které jsem chtěl z tebe vydolovat, se mě podařilo. Ještě snad na závěr, jestli nebudeš mít nějakou třeba radu těm, který zhlížejí k takovému úlovku, jaksi s respektem a toužejí po něčem takovým, co by se nechalo říct, tak možná jedna věc, není to lehká cesta, mně to trvalo 15 let, někdo takovouhle rybu chytne za jeden výjezd k vodě někam v cizině. Ale to není přece řeč o
vodě, která je svazová, která v podstatě takovýhle ryby jaksi skrývá, ale ne v hojném počtu. Prostě vydržet. To je snad jediný, co k tomu můžu říct, vydržet a věřit. Věřit svým montážím, věřit celý udici, celý sestavě, věřit nástraze a návladě, kterou krmíte, kterou vnadíte a jenom čekat, no. Jednou to prostě přijde. Tak já ti přeju, Míro, aby ti to přišlo v dohledné době znova a když to bude jenom trošku možný, tak ať je to ještě nepatrně větší. A nebo o hodně větší, to by bylo ještě vůbec nejlepší. Tak jo, děkuju. Takže ať se ti daří. Děkuju a vám držím palce.